Vítám vás u dalšího A podcastu. Mým hostem je kolega Petr Novák. Petře, díky, že si přijal naše pozvání. Okay, já děkuji za pozvání. Jak dlouho jsi v PKF Apogeu? Do Apogea jsem nastoupil v roce 2015, takže nějakých sedm let teďko je. A můžeš nám popsat svou cestu naší společností? Uh, nastoupil jsem uh, ještě při škole na magisterském studiu uh, jako trainee v podstatě. Pak jsem postupně uh, nějakým stavem se dopracoval do, do pozice juniora. Po zhruba uh, třech letech nějakých na konzultanta, potom na senior konzultanta a následně vlastně na manažera po roce. Jaká je náplň práce člověka, který pracuje v oceňování podniků? Můžeš nám to přiblížit? Tak ta práce je hodně, hodně variabilní. Co se týče té agendy, tak moje konkrétní agenda je taková, že mám na starosti hlavně litigační agendu, která mě naplňuje nejvíc. Nicméně, samozřejmě, mimo té litigační agendy je tam i nějaká transakční agenda, to znamená jedná se o posudky a oceňování pro daňový nebo účetní účely, což je většinou takový nutný zlo pro ty klienty. E, taky se za to hůř potom platí tady u těch úkonů. E, co se týče té tý litigační agendy, tak tam naopak potom má člověk větší vztah s tím klientem. E, rovněž je to je líp, líp potom honorovaný a mě osobně to víc naplňuje, takže se tomu, tomuhle tomu věnuju. Takže ta ta práce, jak říkáme, je to je to hodně, je to různorodý. Můžeš nám přiblížit, co znamená litigační agenda? K litigační agenda je to v podstatě, jsou to soudní, uh, soudní spory, je to cokoliv, uh, vlastně, sp, uh, to vlastně sporná agenda, obvykle potom tom horizontu nějaký doby se ten znalec nebo oceňovatel v podstatě dostane k soudu, kde ten daný svůj výstup je potřeba obhajovat a uh, asi tak k tomu. Uh -huh. uh, Už jsi zmínil, že jsi nastoupil v roce 2015. Jak vypadala firma tehdy a jak teď? V tom roce 2015 bylo to takový, řekl bych, soukromnější. V některých věcech i upjatější. Byl tam třeba striktnější dress code. Dneska už je to taky takový volnější, což je obecný takový trend v tom konzultingu. Byli jsme ve starších kancelářích, teď jsme v nových prostorech, a obecně samozřejmě se vyvíjíme, ta firma se zvětšuje a s tím rostou i nějaký, nějaká administrativa, nějaký, nějaký v podstatě úkony spojený s, tím s tou korporátní strukturou, ale za mě je to v pořád, pořád ještě, je to takový, že tady ten vliv té rodinné firmy nebo toho vlastníka vlastně je patrný, což je pro mě, pro mě důležitý. A co se týče dopočtu lidí, třeba v té znalecké kanceláři, nebo konkrétně vlastně v tvé sekci podniků? Konkrétně v té znalecké kanceláři, já si myslím, že z hlediska toho vývoje asi jsme se zvětšili o něco, ale myslím si, že to je nějakých, pořád se pořád to balancuje, tak někde kolem těch deseti lidí v podstatě. Takže co se týče toho složení, myslím si, že tam větší změna jako z hlediska těch kapacit vložně nenastala. Mm -hmm. Co tě na tvé práci nejvíc baví? Je to už, jak jsem, jak jsem v podstatě řekl, jak jsem nastínil, je to ta, ta různorodost těch zakázek, to že, to, že každá ta zakázka je jiná, že si můžu ten svůj výstup v podstatě udělat od začátku až do konce sám. Někdo mě v průběhu toho výstupu vyloženě neúkoluje. Není to úplně běžný, že by v jiných třeba společnostech to bylo tak, že by každý v podstatě dělal tu, ten daný výstup od začátku až do konce. Co tě na té práci nejvíc nebaví? asi administrativa nějaká, která je s tím spojená, ale jak jsem řekl, je to pořád ještě v nějakých mezích uh, únosných a si myslí, že se nám že se to daří, daří ve firmě, ten balans vlastně mezi, tu, mezi tím adminem a mezi tím, uh, tou skutečnou prací, pro kterou dali jsme, tak se, je to pořád ještě jako na té úrovni, která je pro mě přijatelná. Jak už jsi zmínil, letos jsi se stal manažerem uh, sekce podniků. Chtěl jsi vždycky vést svůj tým? Tak ono to tak nějak vyplynulo, i ty okolnosti se tak nějak sešly. Samozřejmě nepřišel jsem do Apugea pro to, abych byl v podstatě do smrti na pozici konzultanta, takže ano, v podstatě chtěl jsem výjít svůj tým a v zásadě v tu chvíli jsem takhle spokojený, tak jak jsem. Je to zatím vlastně měsíc jak to vnímáš, jak se cítíš ve své nové roli? Je to v podstatě měsíc na té pozici, ale v zásadě já jsem to oddělení už nějaký, nějaký takovýhle, takovýmhle podobným aranžma v podstatě ved poslední rok. S ohledem na ty okolnosti, ačkoliv jsem teda nebyl formálně ještě za to manažerem, takže úplně zase tak nový to není. Je tam pár nějakých pro mě úkolů navíc, který se s tím pojejí, ale zatím se myslím, že za všechno funguje tak, jak má a pevně v to věřím. Teda. Tak to ráda slyším. Proč jsi zakotvil právě v naší společnosti? Tak já jsem hledal v roce 2015 nějaký něco, kde bych mohl působit dělat přesně to, co studuju. Ta v tu chvíli vlastně rozhodil jsem několik samozřejmě společností, několik, několik, pracovních pozic. Apogeo v podstatě měla pracovní pozici, která byla nejvíc přeléhavá tomu mému profilu, který já jsem chtěl. Takže z tohohle důvodu já jsem vlastně v, přišel do Apogea, že ta pozice byla pro mě v podstatě nejlepší a v průběhu těch let je to pro mě, to apogeo v podstatě pro mě představuje nějaký skloubení tý, tý, jak jsem říkal, tý rodinné firmy a toho korporátu, kdy já úplně nechci být úplně součástí korporátu, protože to tam je zase příliš na mě anonymní. Není tam úplně vidět ta práce toho jednotlivce, tady, tady mi přijde, že to má větší smysl a myslím si, že se to zatím ubírá, ubírá správným směrem, i když samozřejmě s té společnosti, už jsem říkal, nějaké nějaký ty korporátní prvky nutný tam být musí. Uh, můžeš nám popsat, jak vypadá tvůj typický den? No, tak uh, můj typický den je takový, že nějakých 5.30 ráno vstávám, <laughs> 6.30 mě jede autobus z Litoměřic, uh, kde bydlím, a e, někdy kolem, e, podle toho jak e, zrovna jsou kolony před Prahou, tak se dostanu e, plus minus kolem tý 8. 9 do práce. E, už při té cestě buď spím nebo nějakým stylem pracuju, záleží na tom, e, záleží na zakázkách a na tom e, jak zrovna jsem teda vyspanej a potom v podstatě je klasický pracovní den v tom, že buď mám nějaký většinou ráno, mám vyblokovaný nějaký svůj čas na nějakou intenzivní práci, schůzky, případně nějaký pohovory a potom většinou teda na šestou hodinu v podstatě odjíždím z Prahy zase zpátky domů a během cesty domů <laughs> ještě mám otevřený většinou notebook a <laughs> pracuju, <laughs> takže ale tak to už je potom samozřejmě každý věc, to už... Nebo spem samozřejmě. <laughs> co nejzajímavějšího si zatím musel řešit? To ta otázka, co přiznám, není úplně jednoduchá, je toho, je toho vícero, samozřejmě my jako znalci máme <laughs> zákona mlčenlivost, takže ani o tom nemůžu mluvit v detailu, nicméně v tuhle chvíli je to medializovaný spor velkých v podstatě srovnávačů internetových, Kdy jsme vlastně řešili ušlej zisk, takže to bylo pro mě asi zajímavý, jak tím, kdo do toho byl zapojený, co zajímaví co zajímavý lidi vlastně do toho bylo zapojeného, tak, tak tak i z pohledu toho metodického to pro mě byla výzva, bylo to velký, a ještě to bude velký. Uh -huh. Když vlastně zmiňuješ i tu metodiku a zmiňoval jsi už i tvoje studium, uh, propojoval si své znalosti ze školy, když si nastoupil, tak vlastně s tou praxí, nebo to bylo odlišné? U toho oceňování, já si myslím, že to je jeden z mála oborů, kde v podstatě v oboru to, co se ten člověk naučí na té škole, tak v hodně nějakým podobným, nějakým podobným aranžmá v podstatě aplikuje potom v té praxi. Že jakoby ten, ten rozdíl mezi tou praxí a mezi tím, co se naučí člověk ve škole, je poměrně, není tak velké, jako třeba v jiných hovorech v daních, kde se člověk musí nějakým stylem pořád si musí updateovat ty svoje, ty, ty paragrafy, zákony se mění. Tady je ta, ten princip je furt stejný v zásadě a jde jenom o to, jak se tomu přistoupí a potom o těch zkušenostech Nějakých jazykových dovednostech, vlastně té textace, slohu a tak dál, ale v zásadě to, co jsem se naučil, tak to, to, to v podstatě dělám. Mm -hmm. Máte nějakého typického klienta v oceňování podniků? Myslím si, že takový klient úplně neexistuje, typizovaný. Ty klienti jsou, já už jsem to tady říkal předtím, je to v podstatě. Od, od finančních manažerů, to, kteří to třeba poptávají, nebo od přímo, těch, přímo těch vlastníků firm, kteří to poptávají z důvodu nějakého nutného zla, kvůli daním, kvůli účtu, až právě po, po to, že nás přímo slovej zase opět nějaký vlastníci nebo advokáti s tím, že chtějí zpracovat nějaký výstup na tu litigaci, nebo na ušlej zisk, škodu, újmu a tak dále. Uh, ty klienti jsou z různých oborů. Není, ne, nejde říct, uh, že by tady byl vyložen nějaký obor nebo nějaký, nějaký odvětví, který by, který by vyloženě dominovalo, ne, ne, nemyslím si to. Mm -hmm. Co bys doporučil někomu, kdo zvažuje kariéru v oceňování? Tak uh, určitě uh, bych doporučil do toho jít. Já si myslím, že uh, je, to, je to za mě obor, který. Uh, má tu přidanou hodnotu, není to obor, který si nemyslím, že bude nějakým stylem někdy nahrazený, nebo aspoň ne z velkým míry nahrazený nějakýma programama, strojema nebo něčem takovým, což jsou spoustě, spoustě oborů ekonomického charakteru hrozí, nebo se to reálně děje. A myslím si, že takže jako z tohohle pohledu ta předaná hodnota velká, je to něco, co ten co neumí každý, nebo respektive umí to jenom zlomek lidí. Na druhou stranu, není to, není to v podstatě obor, kde by člověk nějakým stylem usínal s nějakou čistou hlavou, takhle to není úplně, vozí si to samozřejmě domů, přemýšlí nad tím, a, takže s nějakým komfortem čisté hlavy je potřeba se, se rozloučit, ale myslím si, že to je dobře vykoupený. Za mě teda tím tím, co ten člověk umí a tím, jak je to zajímavý. Ty jsi vlastně zmiňoval, že dojdeš z litoměřic, co zabere hodně času. Daří se ti skloubit práci a volný čas? Tak pracuju na tom dlouhodobě, nicméně, já jsem tak nějak od příjelý takže takže. Nedaří se mi to nevždy úplně, úplně, teda dobře, občas trošku bojujeme s manželkou tady v tom, ale na nějaký dlouhodobý bázi se nám si myslím, že se to daří, dovolený to potom jistě, no nějakým stát. A co třeba home office? No, myslím si, že teď se to snažím využívat víc, vzhledem k tomu, že nám přibyl potomek, tak, tak ty home by chtěli do budoucna víc využívat určitě. Já myslím si, že ten covid, který, který teda samozřejmě přines x negativ, tak jedno z pozitiv, aspoň tady té doby, je takový, že ukázalo, že ty lidi i na tom home v podstatě dělat tům, dokážou a že to, že to nějakým stylem funguje a v té naší, naší praxi v podstatě, kdyby na tom officeu někdo nedělal to, co má, nebo nepracoval, tak se to poměrně velmi rychle ukáže. Takže... Mm -hmm. Když už se ti povede mít nějaký volný čas, tak jak rád odpočíváš? No většinou, já rád teda spím, ale bohužel na to teď nemá. poslední, poslední několik let nemám, nemám tolik času, kolik bych chtěl. Ale jinak rád odpočívám aktivně, no, odpočívám takže že většinou teda chodíme, turistiku mám rád, mám rád cestování, co se týče nějakých sportů, tak tenis, ale na ten, ten teda poslední dobou dost zanedbávám, no. takže. Mm -hmm. někdy, někdy, někdy čtu, ale to spíš na dovolený, no. <laughs> Já už mám na tebe poslední otázku. Jsi u nás sedm let, jaký je plán na dalších sedm? Plán na dalších sedm let, opravdě řečeno, tuhle chvíli se mi docela převrátil ten život trochu jako na ruby s tím, s tím narozením dítěte, takže nedokážu vůbec předjímat teď na rok dopředu, natož, na v podstatě na sedm let, ale v tomhle, v v v tomhle stavu, co teď jsem, tak jsem zatím spokojený a neplánuju nějaký, jsem si v tuhle chvíli, nějaký významnější změny. Tak jo, Petře, moc ti díky za rozhovor a přeju, ať se i do budoucna daří. Taky děkuju.